všichni, moc vás vítám u dnešního videa. Já už jsem dávno po snídani, už se chystám na trénink. Dneska mě čekají mě vlastně ramena a zadek. Včera jsem měla nohy a dneska nemůžu moc chodit, takže to bude zajímavý. Každopádně rozhodla jsem se, že teďka začnu natáčet, protože včera jsem byla v Praze vyzvednout si nějaký balíčky a chtěla bych vám to ukázat. A nejenom toho, že mám jednorázový nový sáčky proteinu. A mám z toho hroznou radost, takže vám chci ukázat, jakou příchuť jsem si koupila. A mluvte jakoby moje vlasy. Ale dneska je středa a já jsem zjistila, že jsem si od pátku nemila vlasy. Dneska už se fakt musím umýt, to je strašný. Ale včera jsem byla v Jim Beamu vyzvednout si balíček, co jsem si objednávala. Potřebovala jsem tam datlovou pastu, protože někde v krámě jsem ji prostě nesehnala. Při té příležitosti jsem si kupovala i můj oblíbený syrup, omáčku. Tuhle tu omáčku barbecue, protože to, co mám, tak už mi dochází. No a na kase jsem tam pak viděla jednorázový nějaký máslíčka, jako v sáčcích, a i proteiny. A přišlo mi to mega prostě rozkošný, že se, jakoby já proteiny od Jim Beamu znám. Měla jsem ho i dřív a má je fajn, ale za mě jsou prostě lepší. Každopádně já si po tréninku vždycky dávám jakoby protein, teďka právě, když jsem v té nabírací fázi, zase klasicky s glukopurem, což je prostě čistá dextróza. Takže jakoby jednorázový pytličky proteinu se u mě teďka nestratí, nechci si to furt prostě přisypávat, takže jsem si řekla, že aspoň budu mít změnu. Koupila jsem si eslaný karamel, potom bílou čokoládu s kokosem a pak se mi strašně líbil tenhle obal. Já vím, že oni dělají tady tyhle ty jako proteiny, jmenuje se to yum yum, yum yum way. Vanilková zmrzka, takže tenhle ten si dneska beru sebou a dám si ho po tréninku. Tak tady už mám připravený nakopávač společně ještě s kreatinem a glutaminem, ty dávám po 5 gramech. No a po tréninku si teda potom budu dávat protein a mám tady glukopur, teda čistá dextróza a další dávku kreatinu. Já mám teďka asi týden 14 dní tu dávku kreatinu vyšší, kvůli zase nacvičení, a potom tu budeme postupně snižovat. Každopádně jsem zjistila hodně velmi prostě nemilou věc, a to, že mám vybitý sluchátka a za půl hodiny potřebuji vyrážet na trénink, takže to bude dneska, vám říkám, za trest. Nejenom, že jsem se fakt blbě vyspala, protože už prostě 3 dny mě jakoby roste osmička spodní. Takže když jdu spát, tak dobrý, protože jak mluvím, tak mě to tam netlačí. Ale večer prostě si to koušu, tu dáseň, nebo nevím, budu muset k zubaři zase. A jsem z toho pěkně otrávená. Dneska ráno jsem vlastně měla docela mental breakdown kvůli tomu, protože já mám extrémní fobii prostě ze zubařů. Mně už stačí jenom, když si lehnu na to křeslo a otevírám na tu paní zubařku jako pusu, tak prostě už mám návaly breku, jo, takže to je jakoby hodně nepříjemný. Plus teda ty sluchátka, to bude fakt dneska bída. Čekají mě tam, jak jsem říkala, čekají mě jakoby spodek s ramenama. A první cvik mám obrácený haken, dřep, kdy má mít 3 sekundy jakoby negativní fázi. Takže to bude masakr. Jo, a co mám ještě nově? Včera jsem si to byla vyzvednout ve Fitness 007. Jsou tyhle ty aminokyseliny s elektrolitama. Oni je mají podle mě tak 3-4 měsíce, si myslím. Já jsem je chtěla vyzkoušet už hrozně moc. A byla na ně na internetu akce. Nečekaná slevička. Takže jsem neodolala a objednala jsem si je. Mám s příchutí maliny, jsou vytvořený Jirkou Vackem, takže jsem na ně extrémně zvědavá. A umíchám si je sebou a budu je popíjet během tréninku. Dávku píšu 15 gramů. Dala jsem si 12 gramů, protože ona je má i moje trenérka Janča a říkala, že jsou jakoby dost sladký, takže prostě dám menší dávku a uvidím. Tak já už jsem se převlíkla do sportovního a chci vám ukázat můj odchodový gym outfit.
Mimochodem, omluvte ten bordel tady za mnou. Na zemi jsou ještě hromady oblečení, co jsem vytřízela, co jsem si třídila skříň. Včera tady byla mamka, nějaký věci si vzala a musím počkat do pondělí ještě na kámošku, jestli taky z toho něco nechce a zbytek prostě dám do takových těch konťáků, aby to mohlo jít někam dál. Každopádně, dneska si beru můj oblíbený set z Exalted. Vím, že ta barvečka není pro každýho, ale mě prostě když přišla, tak mi se jako mega líbí. Dlouhý legíny s tím zaříznutým zadkem a je to z kolekce Impact. Miluju moc. No a já teda vyrážím bez sluchátek. Už jsem dorazila do fitka a v nějakém z minulých videí, myslím si, že to bylo, když jsem měla závody, jsem vám ukazovala, že jsem si koupila v Lidlu bílý chocobombs. Tak jsem se vzala do fitka a užívám je jako další pre-workout. Mám v sobě dva. Mega dobrý. That my mind fills up into a creature and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety filling up every space, no privacy. And silently it could build and build until you finally see. Whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders. Like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck. Under the rug, all my problems that I shove. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind. Tak já už mám odmakáno. Jela jsem teda spodek, primárně teda zadek a ramena, potom jsem si dala ještě trošku břicho. Dala jsem si proteína, teďka jsem byla ještě v Globusu, koupila jsem si na chuť kolu Zero a už je 14:45, takže já razím domů. Samozřejmě vlasy jsem si po fitku neumila, přiznávám se, ale v plánu si dneska udělat takovej svůj večer. Chci si dát vanu a chci si tam číst novou knížku, protože tu starou už jsem dočetla. Samozřejmě na klasiku čeká práce. Dneska je zataženo, ale doufám, že nebude pršet a chtěla bych jít ještě na procházku. Ale jsem nějaká tuhá a jakoby fakt mě ta osmička bolí, no. Musím zavolat zubařce. Volala jsem tam už, ale měli obsazeno, takže musím to nějak popohnat. Už vás tady zdravím z pohodlí domova. Akorát jsem si ohřála oběd a půjdu se do něj pustit. Každopádně jsem zastavovala v tom Globusu a kupovala jsem tam zase mraženou zeleninu. Já mám hrozně ráda tyhle ty Vox směsi. Jedna je nějaká klasická, druhá nějaká wellness. Vždycky si pak kupuju ještě i tajskou, ale to jsem teďka neměla chuť. Potom jsem tam koupila meruňky, protože mám v lednici tvaroh v kostce a dneska chci dělat meruňkový knedlíky, takže se můžete těšit na recept. Potom jsem tam ještě kupovala arašídovou mouku, to mám zase na jiný receptík, protože já tvořím vlastně video recepty jednou za měsíc pro jedno fitko, takže to mám na to. A byla jsem v Pepku, protože jsem si tam chtěla koupit nový jakoby kalíšek na kartáček, protože ten, co mám, tak je už hroznej, nějaký starý a prostě se mi nelíbí. A koupila jsem tam tenhle ten bílej za 35 korun. Je plastový. Tohle se dá vyndat, takže se to dá i krásně umýt, takže z toho mám radost. A dneska vlastně při tréninku jsem pila, jak jsem vám říkala, ty elektrolyty a jsou mega dobrý. Jakože jsou fakt sladší, takže myslím, že stačí ještě méně než 12 gramů, budu dávat tak 8, ale mega, mega mi to chutnalo, takže posílám tip dál. No a na oběd už mám moji klasiku rýži s kuřecíma prsama a zeleninou. Dneska jsem se nahoru dala tuhletu zero omáčku sweet chili. Taky moc dobrá, střídám tuhletu a pak tu barbecue z Jim Beamu. Takže já se tady jdu teďka vychutnat svůj oběd. Už jsem si zapla nuťas, pustím si k tomu na klasiku nějaký videjko. A potom už mě čeká akorát práce, takže se vám ozvu pozdějiš.
Vyrazila jsem úspěšně na procházku. Potřeba jsem na čerstvý vzduch trošku se vyvětrat, že jsem pro vás stříhala nový video a vyprala jsem pračku, pojede mi tam další, ještě mi pak čeká jedna. No a můj zub je jedna velká bída. Úplně cítím, jak to mám tady prostě oteklý. Volala jsem zubařce už asi 4x a furt mi to nebere. A zítra mám jít do centra a ona by tam měla být asi do 2, takže jsem si řekla, že to prostě risknu, že tam prostě zajedu a buď mě vezme nebo ne, uvidím. Každopádně se na zítřek extrémně netěším. Fakt mám jako extrémní fobii prostě ze zubařky, ale snad to pomůže, uvidím, co mi tam řekne. Každopádně ještě jsem vám chtěla říct jednu novinku. A to, že jsem se rozhodla, že bych chtěla udělat svůj vlastní e-book. Byl by to e-book ohledně cvičení, stravy a celkově vlastně pohledu prostě jakoby na tohleto téma, co se týká jakoby myšlení. Pojmenovala jsem ho Food, Fitness and Mind e-book. Pár dní zpátky jsem na tom začala pracovat a řekla jsem si, že každý den bych chtěla napsat aspoň jednu stránku s tím, že tam budou vlastně informace. Doufám, že mě vlastně slyšíte, jak tady jezdí ty auta. Budou tam prostě informace ohledně stravy. Bude tam určitě téma, což je za mě hrozně důležitý, téma sebeláska. Chtěla bych tam dát i právě, co se týče jakoby cvičení, techniky, techniky cviků a nějaký jakoby základní cviky. Samozřejmě se tam můžete těšit i na hrozně moc mých oblíbených receptů. I když teda sice nevím, kdy ten e-book vyjde, ale chtěla bych to nějak dotáhnout do konce, do prosince, nebo do Vánoc určitě, abyste třeba si mohli udělat radost a pod stromeček, že jo, a pořídit si ho, nebo někomu jinému. Takže to je taková novinka teďka v mém životě, to bude takový moje miminko, co jsem vám chtěla říct. No a mám z toho hroznou radost a uvidím, jak to všechno půjde. Určitě to nebude jakoby takhle, protože jenom vymyslet jakoby, nebo napsat prostě ten koncept a pak, aby to i nějak jako vypadalo, tak si s tím chci dát záležet. Takže jo, vyrazila jsem na procházku, abych načerpala energii, šlo mi psaní líp a je to velká pohodička. Je to paráda. Sice tady jakoby vedle mě jezdí auta, ale jinak vždycky koukám na tu druhou stranu, kde je příroda. Tak já už jsem opět doma, už si tady dělám svačinu, dělám si rýžovou kaši s jogurtem, dám si nahoru ostružiny, potom másličko a ještě jednu další věc, kterou jsem vlastně kupovala včera na Fitness 07. Jsem tam jela vyzvednout objednávku a koukala jsem tam samozřejmě mezi proteinový tyčinky a viděla jsem tam tyhle ty košičky, pistáciový košičky v bílé čokoládě, takže jeden si dám hnedka tady do kaše a pistáciový košiček, bože můj, to bude určitě strašně dobrý. Potom jsem na Fitness 07 ještě si kupovala další rýžový kaše do zásoby. Za mě nejlepší rýžový kaše jsou buď od Nominal, anebo Titánusu od Aleše Lamky. Nejčastěji prostě používám tady tuhletu čistou, jsem si vzala hnedka dvě balení a potom dělají ještě kokosovou. Tu mám taky, tu už mám zkoušenou, ale co jsem ještě neměla, je tady tato čokoládová mléčná čokoláda. Já tolik čokoládový příchutě nemusím, ale řekla jsem si, že ji vyzkouším, takže to jsem si vzala. No a samozřejmě to bych nebyla já, kdybych tam nekoupila další máslo. Tentokrát to byl světlý lískový nugát. Mňám,
Má fajnový složení, je bez cukru, je to slazený maltitolem teda, ale docela fajn složení, takže to bylo v akci, tak jsem si ho musela vzít. No a teďka si jdu dodělat cváču a potom se vrátím zpátky do kuchyně, potřebuju na klasiku vyklidit myčku a tady pofackovat dřez a půjdu se pustit do přípravy merunkových knedlíků a potom chci ještě dělat banánový kefírový lívance. Jo, mimochodem, byla jsem na sundání nechtu, takže už mám svoje nechutný a teďka budu akorát čekat, než se mi zahojí, no. Takhle už teda vypadá moje svačina, samozřejmě jsem se nahoru hodila ještě sůl a ten košíček. Nakonec jsem se tady ještě vykydla u počítače, protože jsem si řekla, že prostě každý den chci napsat pár stránek a ještě mě něco napadlo právě do toho e-booku. No a už máme půl sedmý, už mi pípala pračka, druhá pračka, že mi doprala. Takže teďka to půjdu ještě pověsit, dám právě další pračku. No ještě vyklidím myčku a udělám nádobí, protože tam je šílený bordel. A potom se můžeme pustit do těch receptíků. Kuchyň už mám pofackovanou, takže jdem na ty tvarhový merunkový knedlíky. A jediný, co na to potřebujeme, je celý tvaroh, takhle v kostce. Já tady mám ten nízkotučný, potom jedno vajíčko a 100 gramů ovesné mouky. Já tady mám bezlepkový ovesné vločky rozmixovaný a pak akorát meruňky. No a postup je úplně jednoduchý, všechny ty tři ingredience akorát smíchám v těsto, potom to vlastně rozdělím na ty knedlíčky, který vlastně naplním těma meruňkama, který ještě teda vypeckuju, omyju a vypeckuju. No a pak z toho udělám jakoby knedlíčky a dám to akorát vařit do osolené vody asi na nějakých 8 minut, to snad bude stačit. Takhle vlastně teďka vypadá to těsto, co jsem to zpracovala. Tady už jsem si omyla a vypeckovala meruňky. Mám vlastně 10 kousků meruněk, protože chci dělat 10 knedlíků. No a teďka vlastně jsem si rozdělala to těsto na 10 dílků teda. Takhle udělám vždycky jako placičku, do které potom dám takhle tu meruňku. No a nějak to tam zabalím. Trošku se to jakoby lepí, tím jak to těsto je z toho tvarohu, ale pracovat se s tím dá. Takhle to tam zabalím a pak už to jenom takhle vyválím. Rovnoměrně umačkám, aby nebyla nikdy žádná díra. A pak to dám akorát vařit. Takhle už teda vypadají všechny ty knedlíčky zabalený, už jsem si dala vařit vodu, potom ji teda ještě osolím a za 8 minut budou hotový. Jako další recept jsem chtěla dělat banánový kefírový lívance, ale protože už bude půl osmý a zjistila jsem, že kefír mi prochází asi až za týden, tak to dneska už dělat nebudu. Mám ráda, že jsem aspoň dělala ty knedlíky, protože jakoby ten tvaroh mi měl procházet asi za 3 dny. Takže jsem to nahecovala. No a aspoň na zítra budu mít svačinku. Nebo možná snídani? Snídani. Ke snídani merunkový knedlíky. Můj bože. Nevím. Ještě uvidím. Každopádně zítra mám rest day. A na 10. hodinu jedu do Prahy. Zítra je čtvrtek. A já mám normálně terapii v pátek ve 2, ale protože v pátek je státní svátek, tak jsme se dohodli s mojí terapeutkou, že dáme, já jsem tady hraju s tím knedlíkem, tak jsme se dohodli prostě, že si dáme terapii ve čtvrtek v 10. Takže jo, počkáme, až se mi tady uvaří voda, pověsím pak ještě jednu práčku a pak se akorát udělám už véču a můžu pádnout s knížkou. Knedlíky mám takhle už uvařený, už jsem je vyndala i z vody a jsem tady v procesu dělání večeře, budu si dělat haloumy, rajčátka, tady se mi vaří vajíčko, tady se mi vaří noky a potom to zakápnu ještě takhle oliváčem. Véča už je taky hotová, naprosto miluju domácí vajíčka a ještě takhle krásně tekutý žloutky.
krásný dobrý ráno všichni, moc vás tady zdravím další den. Já se akorát nacházím už v Praze, koupila jsem si tady káves v tomhle rozkošném kelímku. Je to tady ta kavárna za mnou, jmenuje se to Flat a je to ve Vršovicích. A na tu kavárnu jsem koukala vždycky, když jsem tady. A že jsem se tam nikdo nic nedala, takže dneska jsem se tam koupila káves, protože máme vlastně 9:45 a já jdu teďka na terapii. Každopádně jsem se vyspala opět úplně šíleně. Moje osmička bolí jako blázen, takže až mi skončí terapie, tak pak jedu hnedka k zubařce a budu doufat, že tam bude. A uvidím, co mi jako na to řekne. Nemyslím si, že by mi hnedka ten zub trhala. Nevím. Nevím. Každopádně jsem si sebou udělala i svačinu a chci se potom projít po Praze a koupila jsem si novou knížku, to vám pak musím ukázat. Atomové návyky, co jste u mě už viděli, tak ty už jsem dočetla, to bylo skvělý. A teďka mám rozečtenou další knížku, no ale měla jsem na hlaváku čas a i tam knihkupectví, tak jsem se tam stavila a koupila jsem si další knížku prostě. Tak já už mám po terapii. Bylo to moc fajn. A jdu si tady sníst sváču, která je teda extrémní kejda. Mám tam rýžovou kaši s nektarinkou. Dávala jsem si tu novou rýžovou kaši, co mám... co jsem si kupovala na Fitness 07. Tu čokoládovou. Dala jsem si tam i hořkou čokoládu a vypadá to teda fakt strašně. Stala se z toho fakt pěkná kejda. Každopádně, na chuti to ale nic nemění. Vlastně mám tady menší update a ten je, že jsem akorát dorazila k zubařce a zjistila jsem, že má do zítra dovolenou, takže už vím, proč mi nebrala včera telefon. A nejhorší je, že zítra je pátek, takže ještě celý víkend prostě budu trpět. No a je to špatný. Bolí mě celá pusa, to je fakt hrozný. Dívám se, že ještě můžu mluvit. Každopádně to budu muset nějak přežít. Vidím to tak, že tam asi postupně začnu posílat i nějaký ibalginy. Musím si to teda chladit. No, v podělí tam pak teda hnedka zavolám a doufám, že se nějak objednám a uvidím, jak to pak bude dál, no. Teďka, protože tady kousek je Letná, tak se chci podívat do jednoho obchůdku se zdravou výživou a potom skočím do asijského obchodu u Modrýho slona, kde jsem kupovala takovou lepkavou rýžovou mouku, když jsem dělala moči, knedlíčky, recept máte u mě na Instagramu, tak mě tam určitě můžete sledovat a tak tam se chci ještě podívat, no a potom to vidím tak, že se přes Prahu projdu pěšky na vlak a pojedu domů, čeká mě práce na počítači. Potřebuji natáčet ještě jeden videorecept. Já už jsem dorazila dávno domů. Makala jsem na počítači, stříhala jsem pro vás vlog, odpovídala jsem na e-maily. Hodně práce. Každopádně jsem si řekla, že vám ukážu, co jsem koupila v tom centru. Byla jsem ve zdraví výživě teda. Tam jsem si koupila kukuřičný kuskus, protože klasický kuskus obsahuje pšenici a někde jinde jsem jakoby jiný neviděla. Měli tam ještě, myslím, cizrnovej nebo pohankovej. Teďka si nejsem jistá. Ale tenhle ten kukuřičný já mám oskoušený, takže jsem se ho vzala. Potom jsem tam viděla a líbily se mi nějaký plněný rýžový taštičky. Tady tyhle jsou višňový. Měly tam ještě nějaký meruňkový složení. Bylo docela fajn. Je tam jako fruktóza, což je jako cukr. Ale řekla jsem si, jsem tam na sváču, není problém. Potom, proto jsem tam šla a doufala jsem, že to tam budou mít. Je tohleto. Já tyhle ty koule z Mixitu naprosto miluju a vanilková je nová příchuť. My s kamarádkou z Fitka
z recepce. Je máme hrozně rádi, takže jsme si dali takovou výzvu, kdo jí jako dřív sežene. Já jsem si říkala, tady v tom obchodku by to mohli mít. Takže na Letný ve zdraví výživě vedle Dafitu. Miluju moc. Sehnala jsem to. Vzala jsem sobě, jí, mamče a jednu do zásoby. Potom jsem tam ještě viděla hnedka u kasy nějaký oříškový něco na styl ty kuličky, akorát ty kuličky jsou právě plněný, tady to nebude a je to taková malinkatá drobnost, jsou tam datle, lískový oříšky, kakaový prášek, kaková hmota a máslo, lískový olej, himalajská sůl, je to nějaký eko, nevím, přišlo mi to hrozně rozkošný, takže jsem s tom musela vzít taky. Potom jsem byla hnedka naproti přes ulici u Modrýho slona, asijský obchod, a šla jsem tam pro tyhle ty sáčky matcha latte, jsou se zázvorem. Mě to tolik nenadchlo, ale mojí mamče to moc chutnalo a dneska večer za ní jedu, takže jsem jí vzala 3 sáčky. A potom jsem tam koukala po mače, protože maču, co mám z Actinu, nebo dobře, z Velgeinu, tuhletu, tak už mi dochází. Takže jsem tam koukala po mače a měli tam takhle malinkatý balení. Stálo podle mě asi 180 nebo 200 korun. Je to 30 gramů, tuším. A píšou jakoby na dávku 1 gram na 100 ml. Takže by tam mělo být jakoby 30 dávek. Ale pan mi moc doporučoval, takže jsem si řekla, že vyzkouším nějakou jinou. Potom jsem se prošla po Praze na vlak. Pardon, že mluvím jak blbec, ale mě to fakt bolí ta pusa. Takže jsem se prošla po Praze a stavila jsem se po cestě ještě v lékárně, protože mi dochází glukopur. Neměli tam větší balení. Glukopur je čistá dextroza. Dávám si ji do potréninkového proteinového shakeu. Měli tam jenom malý balení, takže jsem si vzala 2. No a u kasy jsem viděla, že tam mají nějakou proteinovku. Líbil se mi hrozně ten obal a příchuť je raspberry muffin. Takže jsem si vzala to a vzala jsem ještě jednu na klasiku mamče. Chtěla jsem vám ještě ukázat, jakou knížku teďka čtu. Atomové návyky už jsem dočetla a teďka jsem rozečetla 10x šťastnější. Moc se mi ta knížka líbí, čte se to fajn. Jsem tak v jedné čtvrtině. Moc fajnový čtení, takže určitě posílám tip dál. Na tuhletu knížku jsem přišla vlastně z nějakého vlogu od Mašle, na kterou koukám. A když jsem přijela na Hlavák do Prahy, tak jsem měla ještě čas, než jsem měla na terapii. A stavila jsem se tam v Luxoru jen tak na čumindu, jakoby, jakou knížku bych mohla číst potom, až dočtu tuhletu. Sice jsem ji teďka začala číst, ale prostě já poslední dobou na těch seberozvojových knížkách fakt ujíždím. A viděla jsem tam tuhletu 4000 týdnů, taky by to mělo být nějaký seberozvojový, stále 380 korun a jsem zvědavá pak, o čem bude, ale to vám dám ještě vědět. Každopádně mám teďka v plánu jít točit videorecept, budu dělat takový raw čokoládovo-proteinový kokosový kuličky. Je to se spoluprací s jedním fitkem, takže jsem vám hodím ještě tak Instagram. Když byste pak ty recepty chtěli vyzkoušet, tak tam časem budou přibývat, takže určitě můžete sledovat. No a potom chci napsat zase pár řádků do mýho e-booku, který teďka plánuju, který zpracovávám, plně na něm makám. Řekla jsem si fakt, že každý den chci napsat aspoň pár řádků, takže tak. A potom vlastně si ještě musím připravit jídlo sebou k mamče, protože tam jedu dneska na véču, máme na klasiku v plánu pařit skrebl. Úspěšně hlásím, že receptík mám natočený a už máme po půl pátý a půjdu psát teďka ten e-book, ale dostala jsem hlad, takže jsem si tady udělala sváču. No a samozřejmě nemám na svačinu nic jiného, než opět rýžovou kaši s polotučným tvarohem. Mám tam maliny, másličko jsem si dávala, co mám teďka nový, tady tohleto světlý lískový nougat a chutná to dost podobně jako Big Bueno Zero, akorát, že to má lepší složení a nemá to takovej, abych to řekla, asi ocásek.
Tak já už jsem se tady pobalila věci s sebou k mamče, ještě na sobě hodím rychle tepláky. Venku to vypadá pěkně, hnusně, vypadá to, že bude pršet. No a já budu vyrážet. Mimínko. Už tady s mámou paříme skrbl. Už jsem tady skoro ke konci večeře si uvědomila, že jsem vám nenatočila, co mám dobrýho. A je to hrozná škoda, protože to je naprosto výborný. Tady se můžete podívat na poslední kousek mýho ovocného meruňkového tvarového knedlíku. Ty knedlíky jsem vlastně dělala včera a je to fakt výborný, takže určitě doporučuji vyzkoušet. Nejenom, že to je plnohodnotné jídlo, teda musíte si na to dát potom třeba nějaký ořišklý máslo nebo nějaký polotučný tvaroh nebo nějaký více tučnější jogurt, protože vlastně ty knedlíky jsou z nízkotučného tvarohu v té kostce. Ale mega, mega dobrý a mega jednoduchý na přípravu. Krásný dobrý ráno, zase tady vítám další den. Už máme 9 hodin. Já jsem stávala asi v 6:30 a celý ráno jsem stříhala video. Právě jsem ho dostříhala, akorát se mi tady zpracovala, takže mám radost. A potřebuji si jít udělat už snídaní, protože a poněvadž za 2 hodiny mám být ve fitku. Dneska jsem dohodnutá na trénink. S Jančou, s mojí trenérkou, přijede za mnou do Štěrboholdomaxe, tak se těším. Čekají nás nohy, zadek a zadní strana stehen, takže to bude šílený. No, takže já si jdu rychle udělat snídaní, ať mi to stihne vytrávit. Ráno jsem si udělala moji milovanou maču s našlehaným mlíkem a včera jsem si kupovala tyhle ty plněný nějaký ty taštičky rýžový s višňovou náplní a dala jsem si ke kávesu, k mače, jsem si dala asi 5 kousků, mega dobrý. Do toho jsem tam poslala ještě 2 raw čokoládové kuličky, co jsem dělala včera vlastně. Reelsko, videorecept pro to fitko. A taky jako fakt dobrý. Takže tyhle ty posílám tip dál. No a už jsem si tady teda udělala snídaní. Moje klasika, předtréninková ovesná kaše s proteinem. Dneska jsem si tam dala jablíčko. A jdu se tady k tomu pustit videjko, dneska tady mám nový video od Apres Chic. Tak já už jsem se oblíkla do sportovního, dneska si na sebe beru novou barvičku z Exalted z kolekce Impact. Zaříznutý zadek. Ta barvička je naprosto nádherná, fakt jsem se do ní zamilovala. A ukážu vám ještě, co jsem si připravila sebou do fitka za suplementy. Protože mě čekají nohy, tak mám dneska nakopávač klasický s kofeinem. Je to tato N1 s příchutí modrý maliny. Během tréninku potom budu pít elektrolyty. To mám teda tyhle ty nově z Fitness 07. Moc doporučuju, jsou fakt moc dobrý. No a po tréninku si potom dám protein. Mám tady jednoraz CFM-kovej od Prominu s příchutí vanilky. A pak si do toho ještě rozmíchám glukopur s kreatinem. Každopádně moje osmička pořád velký špatný, ale chtěla jsem vám dát tip, který mi doporučila moje mamka. A to je tenhle ten čaj. Je to heřmánkový čaj, klasický, prostě tady to je nějaký Lord Nelson. Dala jsem tam 2 sáčky, vylouhovala jsem to 15 minut a vylouhovala jsem to ještě s hřebíčkovým kořením. Doporučila mi to máma, včera jsem si to u ní vlastně dávala, když jsme pařili skrebl. A musím říct, že na tu dáseň, nebo jako by mě přijde, že tam prostě zkousávám část pusy. Tak jako mi přijde, že to jako bylo lepší, i jsem se překvapivě vyspala docela dobře. No a i vlastně ten hřebíček, co mi taky máma doporučila, prostě si vezmete jeden ten hřebíček a dáte to na to místo, kde vás to bolí. A i když já jsem tu chuť nějak extrémně jako necítila, tak musím říct, že mi to jako pomohlo. Ještě si chci v lékárně sehnat, oni prodávají takovou znecitlivující jako mastičku do pusy právě na dásně. A když mi rostly horní 2 osmičky, tak jsem to používala a musím říct, že mi to právě jako pomohlo, takže jsem vám chtěla prostě předat tip dál. Hello, zdravím vás tady o pár hodin pozdějiš.
My už máme s Jančou odmakaný trénink, byli jsme teďka ještě v Globusu nakoupit nějaké drobnosti, klasika. A máme po druhé hodině a já razím konečně domů na oběd a ukážu vám potom, co jsem pokoupila a hlavně, co jsem od Janči dostala. Jo a ještě mi dorazil balíček Nutrendu, takže si určitě ukážeme, co jsem si objednala. Dáme si tady rychlej mini holík věcí, co jsem koupila v Globusu. Začnu ale tím, co mi Janča dovezla a je to tady ta buráta z italského obchodu. Myslím si, že říkala, že její kamarádka buď tam pracuje, nebo se tam něco kupovala a tahle ta je prej úplně nejlepší, takže na to jsem extrémně zvědavá a mega se na ní těším, protože miluju burátu. V Globusu jsem koupila v akci barista mlíko, tady tohleto sojový od Alpra, potom na klasiku polotučný tvarohy, řecký jogurty, jak ty více tučnější, tak i ty bez tuku, potom samozřejmě banány, miluju banány, a potom jsem tam ještě vzala tenhle ten tvaroh v té kostce a i mražené jahody, protože a poněvadž, jak jsem dělala ty meruňkový knedlíky, tak chci udělat jahodový, takže tak. Teďka už mi tady cvaknul oběd, takže se jdu najíst. Na oběd už tady mám moji klasiku, rýže basmati s kuřecíma prsama a zeleninou. Samozřejmě jsem si nahoru dala moje milovaný barbecue zero sauce, co mám z Jim Beamu. No, takže já se jdu teďka najíst, pokladím nákup, co jsem nakoupila. A potom vám ukážu ještě, co jsem si objednala teda v tom Nutrendu, pak mi čeká nějaká práce na počítači a večer bych zase chtěla jít za mamčou. Každopádně přijde mi mega vtipný, protože jsme jeli vlastně trénink podle tréninkového plánku, co mám od Janči. A říkám, jo, konečně taky jakoby okusí vlastní medicínu, že jo? A říkám, no, teďka jdeme tohle a tohle. A ona, ježiš, ne, vůbec se mi to nechce. Bylo to hrozně vtipný a trénink byl masakr, ale jsem hrozně ráda, že za mnou Janča dorazila a že jsme cvičili spolu, protože jsme se viděli vlastně po měsíci. A my jsme spolu, za tu dobu, co já s ní spolupracuju, jsme spolu cvičili snad jenom jednou. A bylo to takový jako lážu plážu cvičení, takže nic nemám tam bohužel natočila, ale mega jsem si to užila. OK, takže jdem se ukázat, co jsem se teda objednala u Nutrendu. Výplně musí být. Takže jako první objednala jsem proteinové palačinky nebo lívance. Ty teda jsem neobjednala pro mě, ale vzala jsem je mamče, ona je má hrozně ráda. Potom jsem udělala zásobu Nutrenely, ta u mě nesmí nikdy chybět. Potom jsem tam udělala zásobu i ašvagandy, kterou vlastně beru každý večer. Jednu pro mě a jednu jsem vzala i mamče. Potom jsem tam vzala jednorázy takhle nakopávače, když bych třeba jela někam na to cestování, se to prostě hodí. Pak jsem si tam vzala dva takhle jednorázový proteiny, jeden je z příchutí cookies and cream a další je bílá čokoláda. A pak jsem tam vzala takhle veganský vzorečky pro bráchu, až přijede. Jedna je příchuť chocolate hazelnut a druhá je latte macchiato. Potom jsem si tam vzala můj milovaný pre-workout bez kofeinu Pump. Tentokrát měli vyprodaný mýho oblíbeného jednorožce z příchutí Rainbow, takže jsem si vzala Berry Splash, ta je za mě druhá nejlepší příchuť. Potom, co já mám u Nutrendu hrozně ráda, jsou tyhle ty BCAčkovský pitíčka. BCAčkovský pitíčka. Je to tak jakoby na chuť, je tam i myslím si trochu kofeinu. Je tam kofeinu. 100 mg kofeinu v této celé flaštičce, takže něco málo tam je. Každopádně mě to prostě jakoby chutná nabití. A jak jsou teďka ty vedra, dneska teda ne, ale třeba zítra má být 30 stupňů, tak vychlazený před tréninkem mega pecka, takže příchuť blackberry, ostružina, potom mám tady yuzu a aprikot.
A pak mám tady tropical mango. Ještě dělají příchuť mojito, ale to mě tolik nechutná. Tyhle ty tři jsou za mě nejlepší. No a pak už jsem si tam vzala jenom moje milované karnitiny. Čtyři příchutě, které jsou za mě nejlepší. Malinový, to chutná prostě jak malinovka. Potom jejich novinka, jablíčko. Potom jsem si vzala ještě, to je elderberry, elderflower, rezinka, to je moc dobrá, mě fakt chutná, no a potom mojito. Mojito u karnitinu mě chutná, takže tak, no a to by bylo všechno. No a teďka mám v plánu dělat banánový kefírový lívance, protože tady mám už hodně zralý banány a mám tady kefírový mlíko, takže to bude úplně easy peasy recept. Dolů do popisku pod video vám hodím, když tak, přesný postup a s gramážema, takže určitě může vyzkoušet. Úspěšně hlásím, že lívance mám hotový. A nevím, co mi to popadlo, ale ještě jsem udělala po včerejším úspěšným večeři. Nevím, prostě ty tvarohový merunkový knedlíky byly tak dobrý, že jsem se pustila a udělala jsem i jahodový. Akorát se mi tady vařej, už budou hotový, už je budu vypínat. A tady mám hotový kefírový lívance jak pro nějakou armádu, prosím pěkně. Takže já mám dost, je mi vedro, kolik je? A bude 4:45. Takže si půjdu dát kávesíček, asi studenej. A pak se dám k tomu počítači a musím ještě pracovat. A taky bych si měla dát nějakou svačinu. Přesně tohle jsem potřeba. Mňam. Studený káves. Už tady nacházím v procesu práce na počítači. Makám na e-booku. Fakt každý den aspoň pár vět. A už tady ládu částí svačiny. Tady tyhle ty medový rýžáky z DMK naprosto miluju. A dneska se stal zázrak. Protože k odpolední svačině nemám rýžovou ani ovesnou kaši. Ale ohřála jsem si moje meruňkový knedlíky. Dala jsem si tam ještě polotučný tvaroh, máslíčko od Big Boy, mám teďka nový ten světlej lískovej nougat, myslím. Potom marmošku z All Nutrition, sůl a skořici. Takže já se do toho teďka jdu pustit. A ještě budu chvilku makat na kompu, no a pak budu vyrážet asi k mamče. Aktuální čas máme skoro 8:45, my tady s mamkou dumáme na klasiku nad Skreblem. Poslední hry se nám vůbec nějak nedaří, určitě vás to hrozně zajímá. Každopádně jsem si dělala už véču. No a po delší době jsem si udělala rýži na klasiku s avokádem, vajíčka, haloumy a zeleninkou. A protože už se dneska nebude dít nic zajímavého, tak tady ukončím i dnešní video. Bylo takový kratší. Poslední video, co jsem stříhala, mělo asi 52 minut nebo tak nějak. Takže na nějaký další videjku se můžete těšit zase příště. Doufám, že se vám video líbilo. Jestli jo, určitě mi dejte palec nahoru. Like a odběr, jak já vždycky říkám. Mějte se krásně a vidíme se zase u dalšího videa. Ahoj!